V roce 1605 přišli do Valtic z Itálie milosrdní bratři. Přivezli sebou vědění o bylinkách, chodili po krajině, vybírali ty léčivé byliny a dávali je do své zahrady. My v jejich tradici pokračujeme a v bylinkové zahradě Tyrých Melař prezentujeme bylinné záhony jako umění a chtěli jsme toto zprostředkovat i na Expu 2015 v Miláně. Když jsme po 5 letech potřebovali obnovit záhony v bylinkové zahradě Tyrých Melař ve Valticích, část záhonů jsme zpátky odvezli do Itálie. Je to taková alegorie na příchod bratří z Itálie k nám a teď jim zase v české podobě vracíme záhony zpátky. Inspirací pro náš návrh střešní zahrady pavilonu Expo byla moravská krajina, taky zahradní umění české země a pěstování bylin, jeho tradice na Moravě. Výtvarné řešení v sobě propojuje krásu moravské krajiny a minimalistický design, který je charakteristický pro celý pavilon. Přinášíme sem barvy, živost a krásu rostlin. Pro návštěvníky bude asi nejzajímavější bylinná zahrada, která je alegorií přechodu divoké stepní květeny do kulturní zahrady. Zahrada je lemována skleněnými lemy, takže připomíná české sklářství a vytváří takový krásný šperk. Dále máme v kompozici vyvýšené záhony, které jsou doplněné jedlými rostlinami a v extenzivní části probíhá vědecký experiment, kde zkoumáme reakci moravských rostlin na italské klima. Nejlepší na tom bylo, že se ten projekt vlastně takhle rychle zrealizoval, že vlastně to nezůstalo jenom na papíře, ale že vlastně skoro do měsíce jsme byli tady v Miláně a začali jsme vlastně tady s celým realizačním týmem tady tu zahradu budovat. Takže vlastně ty kolečka, co ještě před měsícem byly prostě v AutoCADu, tak najednou tady rostly a mohli jsme je držet v ruce a sadit. Nakonec vzniklo strašně krásné dílo, krásná zahrada a je to úplně neuvěřitelné. A vlastně celé je to neuvěřitelné, že prostě když spojíme svoje síly, takže dokážeme takové krásné dílo. Přenesením rostlin z bylinkové zahrady ve Valticích do Milána jsme vlastně naplnili hlavní myšlenku Expa, což je trvale udržitelný rozvoj.